7 minut po 10. konečně je tady, teda ona čekala trpělivě, nebo netrpělivě tady vedle, ale teprve teď nám dohrál George Ezra a je čas na našeho dnešního hosta, kterým je Linka Liška. Ahoj, krásný Lenko. Den, ahoj. Ty už jsi tady byla, takže už přesně víš, jak to chodí, jak tyhle ty rozhovory probíhají. No, budu povídat něco. Jo. Tak to super. Bude probíhat. To je výborný nápad, ale budeme si povídat o boutique marketu. A já bych začala takovýma těma základníma informacema, to znamená kde, kdy, co a tak dále. Zkus posluchače navnadit. Tak boutique market je vlastně trh s výběrovými delikatesami, módou, šperky a designem. Bude probíhat tenhle víkend 20. a 21. prosince v Holešovické tržnici v Praze na Bubenském nábřeží. No a otevírací doba od 10 do 7, takže můžete nakoupit vlastně všechny vánoční dárky takhle na poslední chvíli v Holešovické tržnici a máte 2 dny volno do Vánoc, což je skvělý. Jak to ty vlastně máš? Jako nakupuješ dárky taky na poslední chvíli nebo radši všechno jako předem, nebo? Já většinou 23. si uvědomím, že nic nemám a začnu to řešit. Takže, tak to jsme na to stejně. Takže já jsem moc ráda, že tady je ta příležitost toho boutique marketu, protože i já plánuju nakoupit právě tam. Hezky. Přesně, proto byste měli udělat to samé, prosím. A jinak ještě připomenu, že tenhle boutique market se koná v Holešovické hale číslo 13, jestli si to pamatuju dobře. Určitě, pamatuju si to moc dobře a ještě bych doplnila k té hale, že vlastně je vytápěná, to znamená, že veškerý kousky, všechno si můžete vyzkoušet a úplně v teple si to nakupování pořádně užít. Nezmrznete a navíc ještě doplním já, že je to celý bezbariérový. Takže my se k tomu určitě vrátíme, k těmhle těm informacím dáme vám je i nakonec, ale jenom abyste věděli. O co teda jde? Před náma Kylie Minogue, my jsme za chvilku zpátky.